ona, že je to jednoduchý, tak ať si to příště jde udělat sama. Tady je srok, věčně. Čus a to poslední, tady je LEGO Shell RPG a dneska vás vítám u dalšího videa. Dneska vám ukážu můj maximální domeček, který jsem si sám postavil, můj nejkrásnější domeček. A je to moje první nejlepší stavba, kterou jsem kdy postavil a takhle to tady takhle vypadá, tady je, že jo, televize, lampička, tady je takhle kuchyně, už mi to tady všechno vypálilo, takže všechno v pohodě a děkuju vám za 40 odběratelů a rozhodl jsem se, že dneska postavíme zase nějaké další věci. Takže lidi, první, co jsem postavil, je takový bedrockový baráček. Je to takový obraňák, do kterého se nikdo nedostane. A tohle je zařazený do prvních moderních domů. Takže já ho takhle zařadím do moderních domů. Lidi, to znamená, že je to jenom jeden moderní dům z deseti. Takže je to jeden z deseti moderních domů. A teď zkusíme.
obrany. Obranný dům. Tak, takže lidi, tohle je obranný dům číslo 1 a tohle je obranný, teda moderní dům číslo 1 taky. A lidi, já jsem začátečník v stavění, takže lidi, tohle je jen takový začátek. A ano lidi, udělal jsem si screenshot, takže jsem si ho takhle vyfotil v pohodě, ale mám tady ještě boudu pro svého psa, hele, koukej na mě, hele, koukej, jsem tu. Tak, a zůstaň. Můj pes se jmenuje Legovník, protože sakra je to vědec, že jo? No, Lego vědec, že jo? No. Takže lidi, to je takový můj domeček a jdeme na nějaký další moderní dům. A nevím, jaký postavíme, protože já už nemám žádné nápady, sakra fix, Petře, zpamatuj se, ty si máš nápady na všechno. Ok, lidi, schopím se. Udělám vše pro těch 40 odběratelů. Zkusíme chatu, schválně zkusme chatu s automatizovanýma světlama, dobře? A nebo lidi, já mám nápad, a nebo víte co? Postavíme ho třeba takhle tady. Třeba takhle tady. Tentokrát to bude ze světlýho dřeva, moderní dům. Akorát nevím, jak by se mu mohl postavit právě. To je to blbý. To je to blbý, já nevím, jak by se mu mohl postavit, ale taky. Maraton. Tak lidi a... Lidi mě napad, nápadíček lidi, mě něco napadlo teďko. Zatímco jsem tady takhle stavil, tak mě něco napadlo. Nicméně lidi, mě napadlo, ano, přesně tak je to dobrý nápad, že bychom k tadyhle tomu domu mohli udělat tu garáž, že jo. Takže lidi, uděláme garáž ze železných bloků. Ale už se to trošku seká malinko. Ale tak to nevadí, toho si všímat nebudem. Víc sakra je to jenom garáž, jo. A uděláme ji takhle velkou. Počkat, ale teď jsem si vlastně uvědomil, že takové by vy mohly být ty vrata, že jo. Ale to už je jedno, toho si stejně jak už někdo dneska nevšimne. Nejprve musíme postavit to auto, že jo? Nejprve musíme postavit to auto, aby se tam vešlo. Takže lidi, uděláme nejprve kola a uděláme ho krásně červený. Takže lidi, takhle bude vypadat krásné autíčko. Takže takhle. A potom to bude takhle, že jo, navazovat a... Potom to bude, že ho navazovat takhle. A navazovat ještě takhle. To bude ještě... Uhni, ty blbče. A... Potom takhle tady. A... Potom by to chtělo sklo. No, lidi, je to, no,
je to nejhezčí autíčko na světě, že jo, všechno v pohodě, že jo, tak pojďme dostavit zatím tu garáž. Ach jo, lidi, mě se dneska nedaří vůbec. Tak jaký uděláme vrata, že jo? Nevím, jaký uděláme vrata. Takhle? Děláme vrata. To jo, lidi, ale pořádná klasa, tyjo. To jo, lidi, ale nečekal jsem, že to auto udělám až takovýhle, tyjo. Fuj. Ach, lidi, já tak neumím ani stavit vůbec. Ale lidi, už bychom to za chvilku mohli ukončit, protože se nám blíží čas ke konci, takže, ježiš, že jsem to zkontroloval, já už jsem se lékl, že už mi došel čas. Takže nicméně, lidi, uděláme ji dlouhou. Tak. Já to lidi potom upravím stejně. Takže. Clear. A tam se dej. Hotovo, lidi. Nic se neděje, samozřejmě všechno v pořádku, lidi. Takže lidi, ještě to takhle tady doděláme a... Tak lidi, takhle tady máme garáž. Teda garáž. No. Podle mě už to stačí. Takže lidi, zase všechno fuj. Tak napryč. Lidi, pustíme si hudbu a jdeme na party. Choose!